Já vás požádám obrovskou parafu nebo podpis. Skutečně naše nepodepsané karty se vymínily bez toho, aniž bychom se dotkli. Čátečku se skutečně změnily barvy. No tak jí zatleskáme Zuzance, protože... Potěšení z toho, že není právě funguje. No máš pravdu, bohužel. Ahoj. Ale máme tady i plný, co jsou tamhle vzadu a budeme rozdávat, tak to je pozitivní. Vstupte s poslami, vysad světlo zážitkové gastronomie.